Krásný dobrý den přeji. Nacházíme se na ulici Vídeňská, jen 400 metrů od nábřeží řeky Svratky. A dnes mám pro vás brněnskou klasiku. Cihlový prvorepublikový byt s vysokými stropy. Dům byl postaven v 30. letech 20. století. Dům je situován na rohu ulic Vídeňská a Vojtova a je dobře udržovaný. Byt je prostorný a vzdušný. Najdete zde 2 velké pokoje, kuchyň s jídelní částí, koupelnu, toaletu a komoru. Podlahová plocha je úctyhodných 70 metrů čtverečních. K dispozici je velký sklep. Zaujala vás tato nabídka? Zavolejte mi, rád vám představím byt osobně. Těším se na vás.